jsem posilovně sám a zvedám, když já na to mám. Kliky, triky, všechny cviky, madla, prádla, těžký činky, bílý Nike, rychlý sprinty, mám pernamentku do posilovny. Svůj picák, mám velký tricák, piju svůj protein s bílkem, šusťák latí mi stílkem, mám nohu jak Klausego, mám fakt rád svoje tělo. Chci větší ruce, větší hruď, holím se tam každý chlup, moje holka dělá BBC, já nemusím platit vstupný. Rád se na sebe dívám, před zrcadlem nahlas zpívám. Jedu, zvedám, vím co bude, večer vedle svý postele. Dělám dřepy, přidávám kila, to bude veliká moje síla. Zvedám, jsem posilovně sám a zvedám, když já na to mám. Kliky, triky, všechny cviky, madla, prádla, těžký činky, bílý Nike, rychlý sprinty, mám pernamentku do posilovny. Přátelé, dnes se spolu vydáme na 30. Fresh Kruháč a dovíme se, jakým způsobem lze provozovat fitness služby tak, aby o ně byl stále velký zájem. Čím jste se inspirovali při založení Kruháče? Co jste od toho vlastně očekávali? Tak my jsme šli hlavně tou cestou, že se nám zdálo, že na trhu není takovýhle trénink. Chybělo nám to jako sportovcům. Řekli jsme si, tak proč to neskusit, začali jsme cvičit nejdřív sami. Ukázalo se, že to má úspěch, tak jsme to teda vzali jako koncept takového malého podnikání. A víceméně jsme se snažili hlavně spojit příjemné s užitečným. Podporujete vaši službu kontinuálně, tedy měníte již zavedené služby od začátku? Samozřejmě, tak každý trénink se skládá z několika cviků, který neustále obměňujeme. Víceméně žádný trénink není stejný. Ptáme se například přes Facebook našich zákazníků, jaké cviky by chtěli, jaká hudba by tam měla hrát, co by si přáli. A co byste chtěli do budoucnosti změnit? Jak vidíte Fresh Kruháč za 2 roky? Tak v budoucnu bychom chtěli určitě se založit vlastní tělocvičnu. Nechtěli bychom být závislí na dodavatelích, kteří nám pronajímají tuto tělocvičnu. A věříme, že tento krok by vedl k větší spokojenosti našich zákazníků. Tak my se především snažíme cvičit s alternativními náhradními, padně s klasickými činkami, ale jiným způsobem. To znamená, není to tady o tom zvedat co nejtěžší váhy jako v klasické posilovně, ale je to spíše o tom využívat stabilizační svaly, vnitřní svalstvo. Je to spíše o malých vahách nebo s vlastní vahou vlastního těla a cvičit takzvaně netradičně a ty lidi to baví. Je to samozřejmě něco nového, něco jiného a všichni vidí, že to je funkční. Když jsme inovací, co rozumíme pod pojmem inovace a kde se s nimi můžeme setkat? Tak, inovace je soubor činností, které vedou k úspěšné výrobě, vstřebávání novinek ekonomické a sociální sféře. A můžeme se s nimi setkat například čekuj moje velký kosy, dělám na nich 4 roky. Malý trenky a uplý triko, když vyjdu z šatny, tak je ticho. Kreatina, BCAA, velký svaly, na to tata, dělám objem, neprojdu dveřma. Jaké jsou podle vás kritéria úspěchu vaší služby nebo jakýkoliv jiný služby? Tak podle Leonarda Berryho, významného odborníka v tomto odvětví, existuje 9 takových kritérií, díky kterým může být inovační služba úspěšná. Těmi 9 kritérií jsou možnost racionalizace obchodního modelu, rozsáhlý management, investice do výkonnosti zaměstnanců, neustálá inovace provozních procesů, diferenciace značky, inovativní šampion, větší užitek pro zákazníky, realizovatelnost a posledním kritériem je průběžná strategická inovace. Co si mám představit pod pojmem inovace služeb? Skutečnou inovací služeb vytvářející trh je taková inovace, která dokáže změnit chování zákazníka, tak i konkurence.
George, how did you enjoy this training? It was extremely effective training, yes. And I'm very happy. Will you come on Friday? Of course, definitely I will come on Friday. Yes. Thanks. You're welcome. Jak se ti líbil dnešní trénink? Dneska to byla extrémní libovina. Větší pecka. Díky. Nemůžu hejbat rukama, ani nohama. Get your weight on, now you're getting strong. Just keep pushing it and pushing it.